Dalším, kdo vystoupí, je Jan Šinágl, aktivista a publicista, kritický k před i po listopadovému režimu. Já bych ho poprosil, pana Šinágla, už ho vidím, aby nám také přišel něco říct. A děkuju moc. A zkuste to rozložit tak, aby bylo něco teď a potom do té diskuze. Jo, děkuju. A možná bych, Jan Šinágl má takovou zkušenost teďka z Vídně, tak kdyby se podělil, já bych ho poprosil o to. Jo, děkuju vám, pane Smetano. Dobrý den, občané. Děkuji, málo kdo mi někdo tleská. Většinou pro nás sleduje. Je docela pro mě ctí, že jsem, opravdu objektivně řečeno, nejvíce stíhaný novinář Evropské unie za svobodu slova a právo veřejnosti na informace. Přišel jsem rodný dům, teď mě chtějí zavřít na 2 roky. Ať to zkusí. Já nepatřím těm, kteří konstatují, co víme. Ale snažím se pochopit příčiny, a co můžeme každý z nás dělat, aby se věci dali do pohybu. Protože já žiju teď. A začíná to takovýma shromážděnýma. Ne miliony, miliony na demonstracích, které někdo zmanipuluje, ale aby se stýkali schopně lidé, propojovali se a vytvářeli postupně sílu. Já už určitou sílu na internetu mám, jak naznačil pan Smetana, jel jsem se podívat na přednášku pana ministra zahraničí Jana Lipavského do Vídně, do Vídeňské diplomatické akademie. Řádně jsem se přihlásil. Dostal jsem se do sálu. Ale jakmile vídeňská ambasáda zjistila, kdo tam je, zavolal rakouskou policii, ačkoliv řádně přihlášen, musel jsem odejít. Policisté byli féroví, až se mi skoro obolvali, neměli jenom volbu. Takže pan ředitel akademie už dostal dopis ode mě, čekám na odpověď, si jen potvrdil. A náklady na cestu výčtu samozřejmě ministru zahraničí. Tak jen tak krátce, já jsem tady v tom Baťa, pokud možno mluvit co nejmí a říct co nejvíc. Nepodceňovat inteligenci těch, co poslouchají. V podstatě říkat nové myšlenky, motivovat a řídit se Baťovým heslem. Neexistuje, nejde. A když nemůžeš, tak přijde. Říkám, nikdy není pozdě. Děkuji vám. Děkujeme za příspěvek.